Jmenuji se Sylvie a od roku 2018 pomáhám samoživitelkám a jejich dětem. Za tu dobu jsme jim rozvezli potraviny, nákupy v hodnotě zhruba 1,5 milionu a ta potravinová pomoc se díky nám dostala do zhruba 400 neúplných rodin. To je všechno vaše. To je všechno vaše. Když jsem poprvé přišla na to, že můžu něco změnit i malou věcí, tak jsem měla pocit obrovského štěstí. Z kapek může napršet moře a když každý člověk něco udělá pro lepší svět, tak se potom ty jednotky pojí v jeden funkční celek. Už jsem v životě pomáhala lidem bez domova, pomáhala jsem seniorům, pomáhala jsem v několika azylových domech. Natočila jsem dokumentární film Šmejdi o masakru na předváděcích akcích. A potom mi cestu skřížila problematika samoživitelek. A já jsem si, když se mi narodil syn, řekla, já vlastně mám partnera, mám zázemí rodiny, mám příjem, ale jak to dělají ty ženský, který nic z toho nemají? Nemají finance, nemají podporu, to musí být přece hrozivý. A tohle uvědomění přišlo někdy před Vánoci roku 2018, a udělala jsem rozhovor na příběhy lidí s jednou samoživitelkou, byly na to úžasné ohlasy a lidi chtěli pomáhat. Takže vlastně přes noc a de facto na koleni vznikl projekt, kdy jsme si řekli, že vybereme ty správné maminky, prověříme je a sejmeme z nich to břímě, že nebudou mít svým dětem ke štědrovečerní večeři co dát. Když ty první Vánoce vznikla tahle hurá akce, tak mě by vůbec nenapadlo, že se najde nějaký člověk, který zadá trvalý příkaz a bude nám chtít posílat peníze měsíčně. A on to nebyl jeden člověk, ono jich bylo několik desítek a já jsem byla strašně šťastná a řekla jsem si super, my můžeme a budeme pomáhat dál. Když vidím ty částky, kolik zbývá samoživitelkám po té, co zaplatí nájem, co zaplatí třeba obědy ve škole, ve školce, tak ty částky jsou neuvěřitelné a některý z těch maminek musí hospodařit třeba s 1000 nebo dokonce i s 500 na celý měsíc. Paní Sylvie mi přivezla nákup. Je to pro mě obrovská pomoc, jsem za to strašně vděčná. Situaci se snažím řešit, aby jsme na tom byli líp. Mám brigádu, za co jsem hrozně ráda. V mnoha případech mi ty maminky poté, co od nás dostali nákup, napsali, že se jim vlastně něco přehodilo v hlavě, jako by se jim rozsvítil život a jako by jim ten nákup odstartoval jejich lepší dny. Nechci nikomu pomáhat dlouhodobě, nechci nikomu plnit lednici několik let, protože v tu chvíli už to přestává být efektivní pomoc. Moje vize do budoucna je, protože teď my jsme v roli člověka, který metaforicky řešeno nosí ryby, ale já bych je chtěla naučit ty maminky rybařit. Rozhodně vím, že nepřestanu pomáhat druhým, protože když můžu, tak musím.